Vraždy podľa predlohy. To vypadá, že niekto vraždí úplne stejným spôsobem, ako sa píše v týhletí knižce. A zločin ako z bulváru. Až to vyplave na povrch, tak nás čeká učinený peklo. Sakra, co to tady dělá? Soňa Norisová. Podľa bulváru je docela za vodou. Ako úspešná autorka. Vetřila sa sem jenom proto, aby byla u zdroje informácií. Ja jej nevěřím ani slovo. Ktorá v tom nie je až tak nevinne. Vážne? Nový český kriminálny seriál. Na tele oběti se našli vaše sliny a rtěnka. Jak mi to vysvětlíte? To třeba takhle. VIP vraždy. Dnes o 20:35 na Jojke.